ahoj. Dneska si ukážeme asi poslední dílčí návod a tutoriál, jak si do Eurotruck simulátoru nahodit promoc. Není to vcelku až tak složitý, mají návod i sami na internetu, nicméně dotazy se i tak množí na Facebooku a různých skupinách, tak snad to trošičku pomůže, když to bude v češtině step by step, jak se říká, krok za krokem návod. Takže jdeme si to právě teď ukázat. Takže jako první si najdeme na stránku promoc.net. Jo, načte se vám. Stránka je klasická. Aktuálně nelze se přihlásit. Nelze kliknout na download, prostě ke stažení není nic. Je nutno se zaregistrovat. V pravém horním rohu je registrovat. Já už samozřejmě zaregistrován jsem, takže mě to tady naskočilo zpátky. Nicméně vyskočí vám následně pod kliknutí, že souhlasíte s podmínkama, takový jednoduchý formulář, kde si vyberete vaše username, čili nějakou přezdívku, co chcete, e-mail, váš heslo a heslo pro potvrzení. Nějaký jazyk, který chcete, aby se vám zobrazoval na fóru, čas a tak dále. Zde je potvrzení o registraci, což je místo klasické kapči, vyklikávání obrázku a tak dále, tak tady se ptají na otázku. Já jsem tam třeba měl, jak se jmenuje společnost, která udělala Eurotruck. Tady je třeba pojmenujte značku truku začínajícím písmem V, což předpokládám, že bude asi Volvo. Prostě dáte submit. Následně vám přijde aktivační e-mail, na který musíte kliknout a potvrdit ten link, nebo potvrdit jako kliknout. Zobrazí se vám OK, úspěšně aktivováno. To je aktuálně všechno. Jakmile se přihlásíte vpravo na vrchu, jo, login, tak se vám objeví tohle váš profil, nějaký základní info, to nás nezajímá v celku a zajímá nás kliknutí na download. Zobrazí se vám tady v té horní řadě a nyní už budete muset jet malinko podle návodu. První věc, dá se tady samozřejmě zvolit nějaký jazyk, což znamená jazyk toho fóra a tak dál, dáme si teda češtinu. Podotýkám, je nutné si vypnout adbloky pro tuto stránku, protože jinak vám nebudou fungovat downloady, čili nebudete moc stahovat soubory. To stačí jenom na chvíli to vypnout adblock, jenom když budete stahovat tyto věci. Jako první vám tady u té instalace naběhne, že potřebujete vygenerovat soubor dev, což znamená nějaký definiční soubor. Klikněte pro vygenerování souboru dev. Otevře se další okno. V podstatě nemusíte vůbec nic si tady měnit. Podle toho, jestli chcete nějaký jiný zvuky, jo, zesílení, asi stlumení, dvojité poškození, standardní vykreslovaná vzdálenost, já jsem si teda dával ultra. Pokud hrajete ještě Roost Map, tady máte mod, jo, tak máte to zakliknout. Rovněž pokud máte DLCčko speciálních transportů, tak si to zakliknete, což v mém případě bylo. Takže já si ho zakliknu, já mám speciál transport DLC, nemám Roost Map, kliknete na vytvořit. Začne se vám stahovat podle vašeho prohlížeče, nebo si musíte vykliknout. Musíte si uložit tady tento soubor. Já dám v podstatě save. Tak, dám si open ve folderu, otevřít ve složce.
stáhne se vám do složky tam, kde si stahujete běžné věci z internetu. Většinou je to složka downloads alias stažené, po případě jiná nastavená. Tady tento soubor dev si musíte vzít, skopírovat, kliknout pravým, kopírovat, já mám teda anglický Windows. Musíte si to jít do dokumentů, vložit do vaší složky Euro Truck Simulator 2, složka mod a tady vložit. Zase pravým, vložit. Já už samozřejmě tady mám nachystané ty soubory, ale k tomu se dostaneme. Takže aktuálně potřebujete ten dev soubor. Tak. Teďka si toto můžete zavřít. A tady na té původní stránce, kde vám píše o vygenerování dev souboru, je tlačítko jít na krok 2. V tomto kroku je možnost za podpořit autory, čili za nějaké euro. Tady máte v podstatě v jednom archivu s neomezenou rychlostí, tuším, že to je ke stažení celý soubor. Samozřejmě plno lidí nechce obětovat euro, takže je to tady i zdarma ke stažení v rozdělených dílčích archivech. Tyto archivy já jsem stahoval a zkoušel jsem to touto metodou, protože předpokládám, že většina půjde touto metodou, tak abych si to uvěřil, otestoval a mohl vám udělat tento návod. Takže jsem šel touhle metodou, kde vlastně kliknete na archiv, jo, 1, 2, 3, 4 až 7, můžete stahovat zaraz pouze na soubory, takže klikneme archiv 1, je potřeba, aby vám adblock vlastně nefungoval, protože oni tady zobrazují ty reklamy, ono vám to tady i napíše, pokud budete mít zaplý, tak se vám zobrazí nějaké oznamovací okno většinou, abyste to vypli. Načte si tady tato modrá čárka, což je asi jen kvůli tomu, abyste si mohli prolídnout ty vteřin tu reklamu. A samozřejmě buď se vám začne stahování, nebo si opět kliknete manuálně na save. Jo. Kliknete na save, v pohodě, začne se vám stahovat, můžete zavřít tuto stránku a dát soubor číslo 2. Těch 250 MB oni to mají omezené rychlostně, takže je potřeba s tím počítat. Ten soubor se zhruba stahuje 15 minut. Čili můžete za těch 15 minut plus minus stáhnout dva soubory. Jo? A takže počítejte, že vám to zabere nějakých 45 minut, řekněme celkově, než to všechno stáhnete. Jo? A máte 15 minut, 30, 45 minut, ten poslední má 100 MB. Tak, tohle z toho stáhnete, tyto archivy, a stáhnete i tohle, tento promoc test. Jakmile to stáhnete, tak všechny tyhle soubory si hodíte nejlépe do nějaké složky. Jako mám třeba já udělanou tady složku. Vzhledem k tomu, že oni to udělali v 7 zip programu, nicméně já mám Izards název programu jako zipovacího, mělo by to jeho být v celku jedno. Promoc test je tento zip soubor, který vlastně vy vyexportujete do stejné složky, kde máte ty dílčí archivy. Spustíte test souboru, abyste ověřili, že se všechno stáhne správně. Nějakou chvilku počkáte, nějakou půl minutku, musí vám vyjet všechno OK a tady bude asi 7 řádků a všude musí být rovněž OK. Jakmile vám tohle všechno vyjede, kliknete na tlačítko All Close. Tak, máme OK, navrchu OK a všechny soubory jsou OK. Takže to zavřeme. Vezmeme soubor, který je s číslem 001. Já mám soubor, respektive program ten Izark, takže já dám otevřít Izarku, tak. A tady vám to ukáže několik SCS souborů, které si vlastně dáme rozbalit. Rozbalíte to do složky, nebo z tohoto zip soubor označíte, přetáhnete si to, kam chcete.
Já jsem si to tady udělal přímo do složky nachystané. Je tady nějaké readme s nějakým základním textem a poučením od promoc skupiny. Tohle z toho, všechny tyto SCS soubory musí být 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tyto soubory skopírujete a vejdete do vaší složky se hrou, kde máte uložené savey. Takže opět dokumenty, Europrack Simulator 2, složka mod a nakopírujete. Dokupy tady musíte mít 7 souborů s názvem Promoc. Protože, jak jsme prvotně udělali, je tady Promoc Dev. Čili definice, jak chcete mít ty zvuky, jak chcete mít ty model poškození a tak podobně. V zásadě tohle z toho je všechno. Tady jsou nějaké další možnosti, trailer a company pack. Opět kliknete, stáhnete, dáte si to do složky mod. Zde vám i vypisujou, že maximální stahování je cirka těch 300 kilobajtů za sekundu. Jakmile tohle to všechno uděláte, tak je potřeba si zapnout hru a aktivovat to ve hře ve správci modifikací. Takže rovnou asi ne. Zapneme hru, napřed si to aktivujeme, doporučí napřed vyzkoušet, zda to funguje, zda se vám to načte správně ve hře. Tak. Zapnete hru. Jdete do správce modifikací. Když jich máte vícero, tak si tady dáte do vyhledávání promoc. Máte tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 souborů. Musíte je všechny aktivovat, stačí na jen dvakrát kliknout, anebo použít tyto šipky. Svítí vám všude zelené, aktivní. Tak, tady máte všech 7 souborů. Nezapomeňte potvrdit změny. Když z toho escapem vyjedete nebo dáte zpět, tak se vám to nezapne. Tak. Nyní si zapneme klasický profil, který tady máte herní. Není potřeba, abyste začínali nový herní profil. Stačí normálně pokračovat ve vašem. Hra je relativně inteligentní, taky pochází z Česka. Takže ona vás jebne zpátky někde do nějaké garáže, napíše vám to tady, mě vždycky píše, že tahač byl přesunut na bezpečné místo kvůli úpravě hry, blablabla. Hodí vás to do nějaké garáže, kterou máte a v podstatě můžete pokračovat. U těch promodů je delší načítací čas. Nelekněte se, trvá to asi tak minutku, než se ta hra načte. Protože přece no, ta mapa, ta rozloha je prostě větší. Jo, teďka to vlastně uvidíme, se to tady v té půlce začít takhle načítat a tady to nejdřív, tady to bude nejdřív čekat vlastně těká minutka. Takže nebojte se toho. Aby vám tahle hra fungovala, respektive ten promoc, mají i v podmínkách, že musíte mít některé dílčí DLC mapy. Je to v readme souboru, když to stáhnete, je to tam uvedené. A měli by to mít někde i v základní informacích na jejich stránkách. Takže vzhledem k tomu, že ty DLCčka na klíčkách a podobně stojí taky pár korun,
neviděl bych to věru. Samozřejmě pokud to jedete nečistou verzi, tak je to asi jedno, protože máte stáhle s torrenty nebo s kamakory a tam máte všechny určitě DLCčka, že jo. Takže... To je taková poznámka. Tak. Schválně to nechci stříhat, abyste viděli, že opravdu se to načte, že to trvá nějakou delší dobu. Takže máte to tak jako skoro na cigárko, samozřejmě starší 18 let. Mladší 18 let si můžu jít akorát tak koupit takové ty žvítačkové cigárka a to žužlat. To jsme dělali za mladami. Mapa jako je to velmi pěkně udělaná, rozlehlá, rozsáhlá, krajinky pěkný, plno věcí, plno mini státečků dodělaných, jo, mezi Anglií, tam jsou ostrovy, vidíte, už se to pohlo, na severu je úplně nějaký ostrov, malý, udělaný, prostě Skandinávia, která mě docela mrzí, že samotné SCS udělalo sice DLC Skandinávia, ale je tam jenom prostě trocha toho, tak tady je to protahlé. Ukážeme si tu mapu aktuálně, vidíte, co všecko nám tady prostě vykvitlo. Jo. Já teda v téhle hře já mám všechny DLC koupené, jo. Takže i proto všecko, jo, mám prostě Itálii, mám cestu k Černému moři. Takže tahle část, jo, tady přibyly tady některé věci. Maďarsko tady máte přibyl. Jo, trocha toho východu tady vám přibyla, něco z Ruska. Tady ta Skandinávia až nahoru. Vidíte, originál mapa je vlastně jenom tady tohle z toho a tento úsek, jo, takže tady přibylo až nahoru k tomu severu a tady až na ten krásný ostrůvek. Byl jsem tam, jako vypadá to pěkně, musím se podívat. Rovněž přibylo něco v Anglii, Jirsko, to jsem si tak zkusil projet, protože aktuálně v Jirsku bydlím, tady ve Waterfordu, to je hned tady vedle toho Wexfordu. Vypadá to jako pěkně, to dost z té reálné podoby převzaté. Máte tady ještě Island, takže fakt strašně moc velkou mapu. Tak, napíše vám to, většinou tady v té hře, když se vám to načte, ten mod, že vlastně máte tady nějaké nové místa na ježdění a takové keci. Což nepotřebujeme vědět. Mám správce garáží. Máme třeba tady ten krásný malý ostrov. Odcestujeme tam. Vzhledem k tomu, že už jsem to chviličku hrál, abych to odzkoušel a věděl, o čem mluvím, tak jsem si tady tu garáž samozřejmě koupil. Takže, vidíte, funkční. Aha. Absolutně nemám pojetí, jestli se tady jezdí vlevo vpravo. Jo, trajekt krásně. Takže to si ukázali, jo. Vyzkoušíte, že se vám hra načte.
zkusíte funkčnost. Funkčnost jede, dobrá. Takže teďka si půjdeme ukázat to, jak to vypadá. Jak to vypadá, když chcete hrát multiplayer. V třetí části tohoto videa si teda ukážeme aktivovaný promoc, jak zapnout v multiplayeru. Pokud hrajete trackbook, zapnete si trackbook. Zapnete si multiplayer. Pokud trackbook nepoužíváte, tak rovnou ikonka multiplayeru. Spustíme Eurotrack. Klasická obrazovka, že vstupujete do multiplayeru. Dáte přihlásit. Teď! Malá změna. Protože chceme hrát pro mod, musíme jít i na server promot, který udělali speciálně. Samozřejmě před pár měsíci byli jenom 3 servery, teďka tady další přibyli na simulaci arkáda. Takže na to pozor, kouknu na to, zvolit promot, přihlásit se do něho. Ve správci modifikací nám bude dělat trošku bordel to, že to bude ukazovat, že nemáme modifikace. Každopádně tady je máte aktivované. Jedeme, nic jsme neudělali. Aktivované. Bude vám to hlásit error, že ty modifikace chybí. Je to jenom nějaký jakoby bug, dá se říct, s tím, že vy to jenom odkliknete. Jenom odkliknete, OK, další načítat, bez prvního nic, nebát se toho nedělat, prostě jenom odkliknout, načíst, hra se vám normálně načte. Vidíte, že se vám to načítá podle této promoc obrazovky, jo. Je to tím, že samozřejmě jsou to neoriginální mody, jo, a tak dále. Spustíte multiplayer opět, načítání bude trvat nějakou dobu. No a v multiplayeru už hrajete. Ideálně za mě teda osobně asi je jednodušší, pokud chcete střídat promoc anebo hrát normální mapu podle toho, jak to bude chtít. Ne každý třeba s kým budete chtít jezdit online, tak nemá ty promody. Já jsem to doteďka taky nehrál promody, protože plnou kamarádu to nemá. A vždycky si ten mod vlastně vypnu, tak doporučuji, když si tohle z toho najezdíte, uložíte si to v nějakém místě, nebo uložíte si aspoň, že jedete bez zakázky, že jste jenom čistě tahač, vypnete ten mod, tak zapnete třeba single player, tak vás hra hodí s tou hláškou, že byla upravená hra a hodí vás to do nějaké jakože bezpečné garáže, jo, a pokračujete dál. A nebo se rovnou sami uložíte do nějaké originál garáže, která je ve hře bez promoc nainstalovaného. Jo, abyste si pak z náhodou zbytečně nedojebali celý váš profil, jo, co máte nahrané. Samozřejmě pokud budete jezdit, budete chtít nahrávat peníze a tak dál, tady pomocí vlastně, nebo tady s touto mapou, s promoc mapou, jo, tak samozřejmě vám bude líto určitě, abyste přišli o ty peníze, abyste měli dva profily, na kterým hrajete jenom čistě originál, takže lze to i takhle řešit. A jak jsme si ukázali už v minulém tutoriálu na multiplayer, funguje tady úplně stejný princip, takže musíte si dát pozor, že 2-3 minutky a pak vás hra bude chtít kiknout za to, že se nehýbete. Potom musíte samozřejmě si dávat pozor na ostatní hráče, aby vás zbytečně nereportovali za to, že jim tam najedete a hrajou to malí děcka a oni se strašně cítí být dotčení hned čímkoliv, kýmkoliv a za cokoliv. Tady vidíte tu hlášku, o které jsem mluvil, jo, že byla zjištěna úprava hry a hodí vás to na bezpečné místo. To bezpečné místo, já mám dojem, že to vychází z vaší domovské garáže, což v mém případě je asi ten Frankfurt nad Mohanem, nebo mě to tu háže furt,
Takže tam, kde jste si zvolili vaši domovskou garáž v vaší prvotní hře, jo, bez modu, tak tam vás ta hra bude házet. Takže teďka, když dáte vlastně normálně hrát, jo, tak se pěkně načtete. Se vždycky bugne ten plyn, nevím proč. No a už hrajete, vidíte, blikám i Ghost Mode, vlevo dole je Connection Established. No a hrajete, vidíte na mapce modrá tečka, další hráč. Můžeme se zkusit přesunout na jiné místo. Zkusíme opět tady ten krásný ostrůvek, který je fakt úplně hezky udělaný. Jací hráči tam teže znívili, když jsem to zkoušel, takže všecko vám funguje. Jste napojení online. No, můžete si hrát, dokud vás z toho nebude bolet hlava. Vidíte, tady mám, tady jsem se připojil. Flashpoint 83. Dobrá přezdívka. Jo, na mapce máme tady modré tečky. No a jedem. Stačí si tady vzít zakázku. Externí zakázky popravdě nevím, zda budou fungovat na těchto místech, které nejsou originál ve hře. Alespoň se na to podíváme, což samozřejmě nebudou externí zakázky. Takže si vezmeme normálně nabídka zakázek. Vezmeme si zakázku. No a můžete jet kam chcete. Tak. Já to vypru. $24,950,000, no dobrý, no. Tím pádem je to asi všechno v tuto chvíli. Promot máme nainstalovaný. Pokud ho budete chtít vypnout z nějakého důvodu, tak, tak buď to ve správci modifikací ho odebrat, jo, z toho místa. Zase stačí v tom pravém panelu je vyklikat, aby vlastně z toho zmizli. A dole zase kliknout na potvrdit změny. Tak, tím pádem je to všechno. Já děkuji za to, že jste na to koukli, třeba vám to pomohlo. Nějaký ten like, koment a hlavně odběr potěší. Aspoň pár lidí na YouTube, kdybych měl, kdybyste koukli na nějaké další videjka, co mám, nemusí to být vyloženě jenom o těch hrách, respektive používám to jako úložiště na záznamu hraní z Twitche, ale používám to i na videa z normálního života okolo. Takže ještě jednou díky, doufám, že vám to trošku pomohlo nebo objasnilo, co ten promoc je, nebo jak to vypadá, jak to vlastně do té hry dostat. Je to trošičku víc složitější skrz to stahování několika těch souborů. Jinak je to úplně stejný princip, jako si do té složky mod stáhnout třeba kamion, návěs nebo jakékoliv doplňky na internetu. Funguje to úplně stejně, dáte to jenom do složky mod. Je to ve tvaru nějakého názvu, .scs to musí být, aby to ta hra přečetla. Jo, žádný zip a tak dál, když ze zipu to myslím umí číst taky ta hra. Tak dáte to do složky mod, aktivujete to ve správci modifikací, které jsme si ukázali. A tím pádem je to všechno vyřešeno. Tak jo, tak přeji příjemnou zábavu na tak obrovské mapě a hurá prozkoumovat ty krásné místa. Tak čau.